touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. Dneska to bude opět komentovaný replay a bude to znova jeden komentovaný replay s TVPčkem. Je to bitva ze streamu pár dní zpátky. Možná bych vás přímo i odkázal, vpravo v rohu vám vyjede proklik na videjko z tady tý session. Bylo to session s TVPčkem za 15 bitev 4400 DPG. Byla to strašně, strašně pěkná povedená session s TVPčkem a právě se tam povedla tady ta bitva. Byla to nejlepší bitva tý session. Fakt pěkná bitva, myslím si, že velmi dobře zahraný. A zajímavost je, že v enemy týmu jsou dva velmi dobrý hráči, Capex Jokesu a BHBPček. A takže to nebude jenom farma a prostě botíků, ale myslím si, že prostě tady ta hra se vám bude líbit. A zároveň bych tím opět chtěl poukázat na šílenou toxicitu, kterou prostě tady ten tank generuje. Jak už pravděpodobně víte, tak v patchi 10.3 očekáváme veliký rebalanc většiny desítek. Už nám líkly změny právě amerických desítek, tenhle týden mají líknout změny německých desítek. A já si myslím, a myslím si, že to je nevyhnutelný, že TVPčko právě dostane v patchi 10.3 nějaký rebalanc nebo nějakou změnu, protože je to prostě a jednoduše nejvýkonnější metko ze hry, tečka. Pokud někdo říká, že ne, tak jenom neumí využít potenciál TVPčka naplno. A tak to prostě je. Ten tank kombinuje úplně všechno. Máte pohyblivost, zásobník a hlavně ten toxický interclip a celkově ten burst. Za 4,5 vteřiny vysypat 1240 damage, to je naprosto nechutný. Ten reload celého klipu taky není zas tak dlouhý, nějakých 24 vteřin. Což velmi snadno využijete k tomu, abyste nějakým způsobem přerotovali po mapě. A je to prostě šílená prasárna tady ten tank hrát. Nicméně baví mě to, je to velice zábavný gameplay, co si budem. Mám rád zásobníky a pohyblivý tanky a tady ten tank splňuje právě oba tady ty faktory. Takže si TVPčko užívám, dokud to jde. No tak teďka už k bitvě, mám tady jeden kill, 1800 damage na dva klipy, no a teďka prostě klasicky počkám, co se bude dít, někam se nemusím úplně nějak hrnout, za chviličku mám nabito, chtěl by to asi vyřešit tady toho Jagdpanzera, kterýho tady si odchytnu do boku, a zkusím ho tracknout, co se mi povedlo, dávám mu retrack hnedka druhou ranou, takže on už teďka nemá opravy, a to je přesně ono, ten Jagdpanzer byl full HP, přijel jsem, najednou není full HP, nejenže není full HP, má 400 HPček. Trackování je taky další strašně, strašně toxická věc, kterou vy s tím TVPčkem můžete praktikovat, protože vy si permatracknete úplně všechno. Možná jste si všimli, nebo si zkuste všimnout, až třeba budu mířit na pásy nějakého dalšího tanku, že já když tracknu enemáka, tak se snažím počkat, jestli on se opraví. A v momentě, kdy se opraví, tak ho tracknout znova, jestli mi rozumíte. Tím pádem takhle si velmi často pojistíte opravdu ten permatrack a to, že se vám nemá prostě nepohne. A je to strašně silný u heaviny, strašně silný u TDčka bezběžovýho. Protože bezběžový TDčko samozřejmě je úplně, ale úplně k ničemu, pokud se nemůže hejbat. No takže já tady jsem v podstatě celou bitvu disky jenom si nabil, přijel k někomu, byl jsem na něj zlej, odjel, nabil a takhle pořád okolo. No a už mám 5500 damage. A bitvu teda jsme suverénně celkem snowballnuli. No a zbývá už jenom tady to fávo, který... Myslel jsem si, že mi teda nevíde reload. Naštěstí pro mě to fávo zabije teďka toho Sheridana. No a já tady mám teda teďka krásně full clip. No a fávo prostě proti TVPčku jako neudělá tak nějak jako nic. Zapálil mě teda hešem, dal si do mě pěknou ránu. Já jsem se neuhasil, dal jsem mu ještě nějaký ten damage za ten plamen. Ale nakonec jsem ho teda zabil. A bitva nějakých 6700. Což si myslím, že, jako, že není úplně jako špatná hra. Bylo to teda M-ko High Caliber spojenec. A celkem příjemný kredity. A nějakých 18... Taky sám, ani ne 1600, 1576 basic spu.
Co ráč, spletl jsem se zase s jinou bitvou, kde jsem měl výrazně víc. Asi to nebylo ani s TVPčkem. 15,76 base expu teda. Proti dobrýmu hráči teda ve fávu a ve 121čce. TVPčko, definice toxicity. Takhle bych nějak označil právě tady to československý kladivo. Tak jo, celkem krátký replay, ale to v zásadě vůbec nevadí. Chtěl jsem vám tady tu hru ukázat a nemám k tomu už co říct. Takže snad se vám videjko líbilo, doporučuji teda TVPčko udělat do té doby, dokud nějakým způsobem je pořád v takhle strašně silné fázi. Jestli bude rebalance patch až v patchi 10.3, máte ještě tak dva patche na to si ten stroj pořádně užít. Takže go for it, já děkuji, že jste koukali a vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Mějte se pěkně a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.